Tati, pozvání na oběd tě k něčemu nezavazuje. A co jsem odešla na hrad, seš tady pořád sám. Mně to nevadí. Domluvili jste se, že přijdeš. Tak se vykoupej, obleč si čistou košili a vem jí dárek, ať na ní uděláš dojem. Prosím tě, mě budeš kudla učit, co se sluší a patří. Tak který? Ten s tím srdíčkem. Ten ne, já vemu ten s tím medvědem silný. Jak myslíš, tatínku? Tak já stejně tam jenom to s ním a stejně hned půjdu.